drama. Čas promluví u těch lidí, co se vůbec nezvidí, co vidí, to závidí. Řežen je jak může a taky může, vyrůstají do krásy a to je ta průkázy. Jo, že to bude jít asi. Jak je to s těmi ženy, naší děti, ženy, jak je to s těmi ženy, jak je to s těmi ženy.